Skvělá práce, vy dva. Myslím, že můžete klidně udělat zbytek mrkví. My s Twist mezi tím připravíme polevu. Zbytek? Jo, zbytek. Bezva. Zbytek mrkví? Jo. Jak jsi řekla? Zbytek. Ale ne. Já nemyslela všechno najednou. Aha. Vážně? Promiň. Opatrně. Tahle zelenina podá. Nedostala k tomu, abych vymyslela čudlík na zastavení. Poznámka. Čudlík na zastavení je důležitý.